Je to mobilní telefon. Můžete z něj volat a psát SMSky, ale má ještě něco navíc. Je to tísňové tlačítko, které dokáže zavolat pomoc, kdyby se vám něco stalo. A jak to funguje? Na telefonu nastavíme jedno nebo několik telefonních čísel. Například naši pečovatelskou službu. A když zmáčknete tohle tlačítko, přivoláte pomoc, když bude potřeba. Telefon může kontaktovat vaše příbuzné a známé. Vysvětlím vám to. Představte si, že se vám udělá nevolno, třeba od srdce z velkého horka. Stisknete tlačítko, které máte na ruce, a telefon sám odešle SMS zprávu a zavolá na číslo nebo čísla, která mu určíme. Když sem například zadáme číslo pečovatelské služby, dostaneme okamžitě zprávu do našeho centra, že s vámi není něco v pořádku. Díky hlasitému režimu nám můžete říct, co se stalo, aniž byste musela k telefonu. Haló, paní Novotná, slyšíme se? Stalo se něco? Je mi moc špatně! Nemůžu se nadechnout. Paní Novotná, zůstaňte, kde jste, nehýbejte se. Já zavolám záchranku, za chvilku budou u vás. Tlačítko nemusíte sundávat ani při mytí nádobí nebo koupání. Je odolné proti vodě a můžete ho nosit i na krku. A u postele nebo v koupelně můžete mít i nástěnné tlačítko. Nechcete to zkusit?